Dobré dopoledne, dámy a pánové. Dovolte mi vás ještě přivítat jménem projektového týmu, kterému bych tímto chtěl velmi poděkovat za to ohromné úsilí, se kterým pracoval po ty dva roky na tomto projektu. Myslím, že ten balík věcí, které jsme dali dohromady a předložíme ministerstvu školství za účelem další podpory rozvoje inkluzivního vzdělávání a další podpory žáků se speciálními vzdělávacími potřebami, tak ten balík je úctyhodný a věříme, že ty materiály jsou dostatečně kvalitní pro to, aby znamenali ten skutečný první krok ke změně nebo k němu výrazně přispěli. Byla zmíněna Univerzita Palackého, v Olomouci byl zmíněn Člověk v tísni, Agentura pro sociální začleňování. Ještě bych rád zdůraznil, že na projektu spolupracovali další partneři, Asociace pracovníků speciálně pedagogických center a Česká odborná společnost pro inkluzivní vzdělávání. Teď v 10 minutách vám stručně představím hlavní výstupy projektu, které budeme dále představovat podrobněji a budeme o nich diskutovat v odpolední části po 12. hodině v závěrečné části dnešní konference. Pokusím se uvést naše výstupy do nějakého širšího kontextu. Je naprosto zřejmé, že a s touto filozofií i náš projekt pracoval a počítal, je naprosto zřejmé, že hlavní odpovědnost za kvalitu vzdělávání žáků nese učitel, nese škola, nese vedení školy. Proto naše výstupy směřovaly primárně k učiteli a asistentovi pedagoga, nejenom tedy proto, že to bylo jednak zadáním projektu, které jsme už bylo zmíněno, že projekt je financován z Evropského sociálního fondu, takže jsme byli povinni to zadání dodržet. Zároveň si myslíme, že to bylo dobře, protože má-li se pomoct žákovi, je to primárně učitel, který je tím hlavním nosičem a tím tou hlavní zodpovědnou osobou za to, že žákovi bude poskytnuta dostatečná podpora. Asistent je prostě osobou, která v dnešní době je nesystémově uchopená. My jsme se snažili nějakými materiály toto navrhnout možné řešení. Projekt jsme realizovali v době, kdy se diskutovala novela školského zákona, která byla v podobě v nějaké podobě úspěšně schválena, přijata, podepsána prezidentem, jak dobře víte. My jsme na to samozřejmě reagovali, protože víme, že není možné vzít nějaký balík, byť sebelepších produktů, dát je školám a nechat je, ať si s tím poradí, jak uznají za vhodné. Snažili jsme se proto navrhnout další opatření, včetně například dokončujeme návrh systému financování asistenta pedagoga, čili dalších různých opatření, která jsou podle nás potřeba k tomu, aby ty produkty fungovaly a dávaly smysl a skutečně přinesly ten užitek. O těch konkrétních návrzích bude řeč odpoledne. Rovněž bude řeč o katalogu podpůrných opatření. Zde jen zdůrazním, že to je jeden z naprosto klíčových produktů projektu, vznikl na zakázku ministerstva školství, je vytvářen tak, aby ladil s tou novelou školského zákona, aby ta struktura i ten popis jednotlivých opatření, která jsou členěná do až do 5 stupňů možné podpory právě dle dikce toho zákona, tak aby to prostě na sebe nasedalo a bylo to využitelné jako konkrétní metodická pomoc pro školy. Většinu těch výstupů jsme ověřovali v terénu na základě těch zpětných vazeb a různých zjištění jsme vytvářeli ještě další materiály, kterými jsme nebyli povinováni, nicméně přišlo nám prostě důležité je vytvořit. Jsou to například ty 2 sady pracovních listů, které jste dostali u vstupu, a nebo publikace podpůrná opatření ve vzdělávání, která podrobně popisuje souvislost našeho katalogu podpůrných opatření s novelou školského zákona a ukazuje ty přesahy a
podrobně rozebírá. K oblasti asistenta pedagoga vytvořili jsme několik podle nás dosti zásadních materiálů, například standard práce asistenta, který vlastně nějakou ucelenou formou navrhuje vlastně sjednocení, vymezení těch kompetencí asistenta, sjednocení těch dosavadních zkušeností, které jsou samozřejmě z terénu, jak víme, velmi, velmi různé. Asistenti jsou využíváni v různých pozicích na různé činnosti. Vytvořili jsme na 30 metodik práce s různým zacílením od úplně konkrétních činností až po obecnější témata, jako je osobnostní rozvoj asistentů pedagoga. Všechny materiály byly pilotovány, čili měly by odpovídat potřebám praxe. To, co se jasně ukazuje, je potřeba metodického vedení, metodické pomoci těm týmům v těch školách, které jsou těmi nosiči té každodenní v úzovkách zátěže, té každodenní povinnosti vzdělávat všechny děti tak, aby dosahovali svého maxima. Víme, že funguje dobře ten koncept školních poradenských pracovišť, nicméně také víme, že není dlouho nějakým způsobem systémově zajištěn a financován. Každopádně ten model je zajímavý a reaguje na to, nebo umožňuje tu okamžitou podporu, protože jsou tam lidé, kteří znají to prostředí v té škole a znají ty žáky a dokáží okamžitě reagovat na jejich potřeby. My jsme se hodně zamýšleli obecně nad možnostmi, různými možnostmi metodického vedení v těch jednotlivých subjektů, hlavně tedy s cílem podpořit školy v tom zavádění podpůrných opatření, čili v těch součástí těch návrhů systémových opatření je i to, co si myslíme, že by mohly dělat další instituce, ať už na úrovni poradenského systému, institucí zřizovaných ministerstvem školství nebo zřizovatelé na úrovni obcí, krajů. Prostě jak by mohl ten systém fungovat tak, aby každá škola v této republice dostala dostatečnou podporu k tomu, aby mohla implementovat ta podpůrná opatření ku prospěchu dětí, a aniž by to znamenalo přílišnou zátěž pro pedagogy. Už zde bylo zmíněno v předřečníky, že klíčové je samozřejmě poskytnout podporu učitelům i v tom smyslu, že mají mít možnost dodatečně se vzdělávat, dále se vzdělávat v těch tématech, která potřebují za důležitá. My jsme za tím účelem vytvořili na 50 nových kurzů, které jsou akreditovány, nabízíme v rámci DVPP a proškolili jsme je. Tuším, nebo my jsme vyzkoušeli zhruba 250krát během těch 2 let, proškolili jsme více jak 5000 pedagogů po celé republice. Rovněž jsme vytvořili vzdělávací program pro asistenty pedagoga a další kurzy pro asistenty pedagoga. Spolupracovali jsme i s dalšími vysokoškolskými pracovišti, jak na tom vzdělávání pedagogů, tak při těch samotných kurzech. Rovněž jsme spolupracovali i s dalšími subjekty, nevládními organizacemi, dalšími organizacemi, které se věnují vzdělávání. Poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, jsou různé analýzy, výzkumy, expertní odhady. Je to sice poslední, ale nic neznamená to, že by to bylo méně důležitá věc než ty ostatní. My jsme narazili jsme na to, že vlastně nemáme dostatek dat pro definici některých těch opatření, těch doporučení, těch návrhů. Proto jsme se snažili zadávat různé dílčí analýzy. Sami jsme pracovali na řadě odhadů, například četnosti, rozložení těch speciálních vzdělávacích potřeb žáků do jednotlivých stupňů,
Vyšla nám vlastně v rámci projektu celá řada zajímavých dat, které rádi poskytneme a budeme moc rádi, když s nimi bude veřejná správa dále pracovat. Podle nás některá ta zjištění jsou velmi, velmi zajímavá a budou určitě prezentována i v tom odpoledním bloku. Dělali jsme nejrůznější dotazníková šetření mezi pedagogy, poradenskými pracovníky, asistenty pedagoga. Někdy šlo řádově o tisíce respondentů, čili věříme, že ta zjištění jsou nějakým způsobem relevantní. Tato analytická činnost jako vlastně související neustálá dlouhodobá práce v rámci celého projektu. Tak a zde na závěr jen mapa, kde všude jsme v České republice nějakým způsobem spolupracovali se školami. To každá ta bublina je tedy jedna škola, na níž byl buď ověřován katalog podpůrných opatření, těch bylo 140 po celé republice, nebo jednotlivé metodiky pro asistenty pedagoga, nebo tam probíhalo vzdělávání a podobně. Tak, tolik tady za mě stručné představení s tím, že se mu budeme věnovat ještě v odpolední části.